Takže boleslavští hokejisté bohužel vypadli po 4 zápasech s Libercem, ale v posledním zápase to bylo trochu jiné. Co vám pomohlo, že jste dokázali do toho utkání vstoupit důstojně a že jste hráli s Libercem dost vyrovnanou první třetinu? Já si nemyslím, že to byl jenom tenhle zápas. Když bychom se podívali na ty dva zápasy v Liberci, tak tam jsme taky hráli. Myslím si, že vyrovnanou partii, akorát prostě nám to tam vždycky napadalo ve třetí třetině, kdy Liberec měl přesilovky, ty má výborný. A řekl bych, že akorát ten včerejší zápas, ten byl trošku takový z naší strany slabší. To bych se chtěl určitě omluvit lidem, co tady byli, že fakt to bylo hrozný. Ale myslím si, že jinak ty tři utkání byly fakt dobrý. No. A tady jsme si řekli, že prostě i pro ty lidi, že se na to nevy***. A že budeme hrát naplno, že budeme bojovat a hrát normálně, kdyby to byl každý zápas prostě v sezóně, který potřebujeme vyhrát. A myslím si, že dlouhou dobu se nám to dařilo a pak opět Liberec v přesilovkách hrál góly a pak se uklidnili a hráli, co potřebovali. Tam škoda možná toho vstupu do té druhé třetiny, ta 25. a 27. minuta, kdy jste dostali ty dva góly. Tam zejména tuším, to byl ten druhý, že tam ten jeden hráč, jestli to byl Vytásek, dostal snad prostor ke 3-4 dorážkám, nikdo jste si to tam nerozebrali, takže to je otázka na vás jako na obránce, jak je to možné? To byla trestuhodná chyba, tam Vytazí potrestal, jak jste říkal, měl tam asi 3 nebo 4 dorážky, než to tam domlátil. Já seděl na střídačce, viděl jsem to pak na obrazovce, nevím přesně, čí to byl hráč, ale takhle, asi když to byl jejich back, tak si myslím, že to měl být našeho útočníka, nevím, jestli se tam špatně dohodli, těžko říct, ale určitě za to jsme zodpovědními beci, takže by se to nemělo stávat. Jak moc zamrzel ten gól na 2-3 v závěru té druhé třetiny? Tak to nás sráží, no. Dostáváme, co dáme góla, tak hned prostě jsme dostali brzo od Liberce další, že jsme prostě nedokázali chvíli hrát za vyrovnanýho stavu. Možná by to vypadalo jinak, no. Dostali jsme prostě góla do kabiny a to je chyba, ale tak na to se nemůžeme vymlouvat, tam přišlo oslabení a to jsme neuhráli, zase v přesilovce jsme dostali gól a prostě soupeř má výborný ty přesilovky, no. Jo, na druhou stranu, vy jste do té třetí třetiny nevstoupili nějak špatně, vy jste tam měli tlak, měli jste tam spoustu golových šancí. Co jste si v kabině řekli, že toto dáte úplně všechen zbytek sil? Tak přesně to, co jste řekl, no, že už tady máme na co šetřit, že to může být poslední třetina naší sezóny, takže to chceme už kvůli těm lidem i kvůli sobě odmakat co nejvíc a myslím si, že se nám to povedlo. Tom, co jsem se takhle díval, tak od půlky třetiny Liberec jezdil předkloněný na střídačku, vyhazovali puky. Myslím si, že se k nám moc do pásma nedostali a to se tak nestává. No. Takže zrovna Liberci, takže si myslím, že jsme odvedli dobrou práci. Přesto, jak vás bezprostředně po posledním utkání sezóny zamrzí to vypadnutí po 4 prohraných zápasech ze semifinálové série? Určitě je to hodně mrzutá věc, ale asi nemohli jsme čekat, že přejdeme na Liberec a přejedeme ho 4-0 my, ale určitě jsme jim chtěli vzít nějaké utkání, trošku to zdramatizovat, trošku je potrápit víc, aby si nemysleli, že to mají tak jednoznačný. Bohužel to nevyšlo. V čem byla ta hlavní síla Liberce? Asi to bude hodně aspektů, ale vy už jste tady zmiňoval několikrát ty liberecké přesilovky. Dneska Liberec, pokud jsem dobře počítal, završil svůj počet gólů přesilovka během této série na 10 gólů. Takže byly to ty přesilovky, co ještě dál? No, já si myslím, že Liberec má vyrovnaný mužstvo, jejich trenér to super poskládal, tam mají, jak jsem říkal, přesilovky, ty mají úžasný, prostě tam, když fakt chtějí, tak to zapnou a toho soupeře nepustí v těch 4 z pásma a nějakou tu gólovku si udělají. Bohužel pro nás nám to tam napadalo. Hrajou hokej prostě takový celoplošný, zbytečně se nezbavují puku, hrajou prostě na puku co nejdýl a toho soupeře dokážou dostat pod tlak a právě soupeř pak fauluje a dostává ten tým do těch přesilovek, do kterých oni potřebují, takže hrajou super hokej. Jak jste vnímali atmosféru v závěru utkání, která byla opravdu výborná, mohlo z toho až mrazit zádech, že fanoušci vás i při takovém stavu, i při gólu, i při pátém gólu do vaší sítě podporovali, tleskali, jaké to bylo? Je to něco úžasného, tady jsou fanoušci super, možná tím, že je to trošku menší stadion, takže se to tady krásně nese, ale fanoušci jsou tady fakt parádní, prostě fandili celou sezónu, chodili, drželi nás, pomáhali nám,
takže jsme se jim to snažili takhle aspoň vrátit a musím jim ještě jednou poděkovat, byli úžasní. O jak velký úspěch se jedná pro váš tým? Jak moc si toho ceníte? Určitě ocenění je to veliký, tak minulou sezónu jsme se dostali z předkola do čtvrtfinále, tam jsme vylítli s Třincem, teďka jsme se dostali zase o krůček výš, takže je to něco parádního pro mnoho z nás, i pro mě to bylo poprvé v životě, co jsem si mohl zahrát semifinále a je to krásný okamžik v té hokejové kariéře, která není tak dlouhá, takže si takových okamžiků snažíme užívat co nejvíc. Samotným postupem do semifinále jste se kvalifikovali do Evropské ligy mistrů. Taky je to nová zkušenost, na kterou se těšíte? Jak vy osobně tuto ligu vnímáte? Je to takové vložení do té soutěže. Vlastně možná jsou to takové určitě lepší přáteláky, než kdybychom tady hráli s nějakýma týmama tady v extralize, než kdybychom hráli třeba s týmama z první ligy. Bude to určitě náročnější, že pak vlastně se to přenáší i do té sezóny, kdy se podaří nějaké postoupení z té skupiny. Nevím, určitě to bude zajímavá zkušenost. Když se zaměříme na vás osobně, jaký máte teďka plány, už máte naplánovanou dovolenou nebo tak něco? Já osobně nemám naplánovaný vůbec nic, zítra se tady normálně sejdeme a trenéři nám řeknou, co bude dál. Tak jo, děkujeme a hezký leto.